překupník diamantů přichází do Ruska. Vaším úkolem bylo sehnat mi vzorek. Pochybný kšeft. Piotr prodal Samsonovovi diamanty. Padělky. Ho zavede. Není pravej? Lepší jsem nikdy neviděl. Do slepé uličky. Jeď domů, než bude pozdě. Keanu Reeves v kriminálním filmu. Jestli jsi ho napálil, tak tě zabije. Už jen z principu. Modré diamanty ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.